Odstartováno. A když je ta strana dobrá věc, člověk pěkně rozběhnutý, zrovna trošičku problém, ale jen nepatrný na Bčka, přesto se podařilo a zatím na pořádku. Hora historie je zhruba na 12. třídě v plném výkonu, rozdělovat na 15. takže tu na prostém studiu toho je výcipy na 18. třídě, jenom je potřeba se tam uklidnit. Prostě tam ty metry taky budou chybět, velká škoda. Takže toho čekáme na stříkání dvojkovce, ale jak jsem říkal, ty metry tam chybí a výsledný čas 37.06 to mi odpovídá.